v dnešním videu si hraju Minecraft Bed Wars a nebudu natáčení do té doby, než nevyhraju celou hru. Ano, celou hru. Nebudu to dál kecávat a jdeme na to. Okay, takže máme nějakou mapu, která se jmenuje... Nemám ponětí, jak se jmenuje. Červený. Já si koupím toto tak. Tady je. Obestavení víc postav, takže to musíme mít obestavení víc, protože ty červený vypadá, že na nás stojí. Takže musíme jít na ně, protože ten, kdo chce jít na nás, tak musí být potrestán tím, že my mu zničíme postav. What? Bro, what are you talking about, man? Takže tak no. Kámo, ty víte, že bys mě pomohl třeba? No. Kdyby ten teammate aspoň pomohl, tak jako možná bychom v tu dobu potom dali. Ale on nepomůže prostě, on tam bude stát nahoře a bude se na mě dívat a smát se mi do očí. To je jako on šel, já musím za něm, protože to jinak dopadne velmi špatně. Ten zmizel. Ok, jdem na ně, teammate. Jdem na ně. Nesmíme nechat vůbec vyhrát. Prostě to je válka. On mě neví, to by se nahoru. Kámo, to byla nejhorší schovka, on je hned viděl. Nenechám, jak se tam schovával. Neumírej. Jestli umřeš, kámo, tak to bude špatný. Věř mi, že to bude špatný. Já se našetřím na TNTčko a vlastně potom já tam skočím, hodím tam TNTčka a jim to odbouchne. Kámo. Hej, to bylo těsný jako sny. Oni nás fakt jakože, oni nás jsou zabít, já to vidím, já to cítím, prostě vím to, cítím to všechno, oni nás jsou prostě zabít, kámo. Čisté jasné nás chcou zabít. Hej, teammate, neboj se. Musíš tam jít nahoru. Dívej, teď to naučit, teammate. Dostaneš dneska tutoriál zdarma ode mě. Říkám, že já jsem nějaký dobrý Bed Wars. To říkám. Teammate, musíme mít teammate. Není to doma. To je blbý. Tam jsou. Teammate, běž do nich. Je, dobrý. Nice, chill. Ne. Yes, jede. Jdem do nich. To je důležitý. Ok, nice. Kámo, co to je? Deal z Minecraftu, hej. On by si, abych ho jinak zhodil. Ale ten jeden Boris, to je dobrá schovka tam. Ty nejde zhodil, nebo co udělal? On tam hodil fireball, ne? Každopádně musíme zničit ty červený, protože oni nám jinak zničí postav, jak půjdeme na střed a nepotřebujeme hodit na střed. Můj aim to půlka. To jsem já. A papír, no nic. Ty věci koupil lepší už, ano, víš co, ty nemůže pokročili. No, co vezmu, ne, že by to potom chtěl. Ale nesmíš nám potom zničit to, víš. Jo. O? Kde jsou? Já nevím, kde je blbý. On vypadá, že spadá dolů. To tak vypadá. Kde? Tam stojí. Co tady stavíš tu? To je ten žlutej trub. Pojď. Dobře. Jdem do nich, teammate, pojď. Já mám bloky, to je trošku chyba. Počkej. Kámo, jestli si mě nevšiml, já jim z těch ničím postal a no ne, to jestli si mě nevšiml, tohle si bude to první místečko. Protože oni jsou červení a já jsem
A já jsem jim vygrát tu vlnu. On sem fakt nejde, on mě neví. Ne, kamo, já tam zůstanu. Hej, já tam zůstanu. Protože oni jak budou na nás, tak já jim mezi tím zničím postavu a potřebuji klumpáč. Oni tam mají ten kámen, jak se jmenuje, Endstone. Já jsem si koupil bloky. Místo klumpáče, nevadí. Dobrý, máme klumpáč. Oni kdyby tam neměli to sklo a tak, a ten Endbrick, nebo Endstone, jo, Endstone se to jmenuje. Tak bychom aj vyhráli, výjomně. Kam, co to je? Ne! Počkej. Kde umřel? Teammate umřel? Ne, tam borec umřel, nice. Dobrý. Jo, že jsem tam. To je špatný. Musím se jít schovat. Teammate, kde seš? Kamo, teammate, já na tebe tady čekám. Celou dobu. Vůbec jsem nechtěl zabít sám. Utečeš, nebo ne, ty umřeš dokonce. Teammate, pojď to zvládám. Já jsem tam. Mně se líbí, že skoro všechny týmy už jsou mrtví a jenom mi tady furt fightíme. Chcem zničit sebe. Já vím, že je Bedwars normální, že se prostě jakoby chápeš. To zabíjím sami sebe, ale jakože my děláme největším způsobem. Největší taktika. Oni nemají postavu už? Teammate mu zničil, nice. Teammate, kde seš? Dobrý, nevyhnu to. Nice, jeden net. Yes. Nice. Jsou mrtví teammate, dobrý. Může mít na další tým. Já jdu na mid a jdu na nějaký tým. No, musíme jít na mid. My nemáme ani postavený most, nebudeme mít strašně špatný věci, hej. Kámo, já prostě na těch novějších verzích, když chceš dělat speed bridge, tak ono ti jakoby poskakuje ten shift, jako prostě děláš to, jo, dívej. On to tak moc poskakuje a to se nedá dělat speed bridge. To jsem slyšel vlnu. A Grey se to nebojí. Grey. Oh shit. On má to vejce. To změnil plán. Teammate, to zvládneš. Hlavně. On má luk, ok. Hej, teammate, já musím udělat lepší prostě obranu vajíčka, my máme jenom vlnu. Jo, on má luk. Ok. Kamo, co to je? Ok, už jsem tady, jenom menší problém, už to nestíhám udělat to, co jsem říkal na začátku videa, a to je, že prostě, chápeš, že nevypnu natáčení do té doby, než nevyhru, ale bohužel, pokud nevyhru tuhle hru, tak se mi to nepovede. Pojďme to. Podněte. Right. Dobrý. OK, kámo. Vlastně já jsem zelený. Já myslím, že tam byli dva protihráči. Ale nebyli, já teďka jdu ještě dorazit. Protože asi, jo, tím jeden. Jde tam Aqua. Kámo. Já mu nedám pokoj, co jsme sebe mysleli. Ale oni mě dávají, nemají. No, pak se obávám, že půjdou na nás. To bude špatný, protože ten Aqua tým je dobrý. A můj teammate samozřejmě nikam nezmí. Takže jestli na nás bude Aqua, tak se nechci, samozřejmě já jsem ten nejlepší. Aha, přežil jsem to, kámo. Já napíšu teammateovi. Go to nice. Teammate už je tady dobrý. Jo, zkusím skrývíš. Ono to prostě shiftuje. A co je toto? Haha, čau, kámo. On mě zabil jedním hitem? Počkej, je vyhání fialou, počkej, já se tady schovám. Teammate, tak kde seš? Nemůžu jít na nás, kámo. Tady byl drak? Tohle to je strašně divný Bedwars. Pink. Jdem na pink. A oni jsou teďka tam. Dobře, já jdu na pink. Třeba nám může postavit, to už úplně jedno. Jakože úplně. Já prostě rašu. Nemůžu celou hru jenom kampit. Jo. Jdem na pink, pojď teammate. Běž, teammate, to zvládneš. Věřím ti. Budu tady sbírat nějaký
nějaký věci na to, aby jsme měli co největší věci. Koupím si enderperu a jak budu někde pryč, tak jim hodím enderperu na jejich blízku. Takže půjdu na tam. Kde jsou ty pink? Ne, teammate spadnul. Teammate byl mrtvý. Ne, počkej, on zabil ty pink? Jo, on zabil, nebo oni ho zabili. No, podívej v pokoji, a já nevím, kde jsou. To je blbý. To nejsou. Kam? Hovno. Já šiptu, mě nemůže vidět. Oni jsou tady, kámo. To je blbý. To je hodně blbý. Oni jsou tady. Jsou přímo na mě, ale oni půjdu tu dolů. Podle mě si mě instantně všimnou, já nemůžu zabít. Oni jsou moc dobří na mě. Oni mě vyhlížejí podle mě. Jakože nebudu po těch schodech dolů, doufám, ale to nedojde furt nahoře. Kamo. Proč? To bylo tak těsný. Tak těsný to bylo, hej. Ale každopádně po tohoto videu to bude vše. Bohužel jsem nevyhrál, ale dostal jsem se aspoň do top 2, nebo jakoby do top 3, ale v týmu jsem do top 2. Takže v příštím videu už to vyjde. Naschledanou.